V jednom z prvních dílů Okenní akademie jsem vám vysvětlil detail izolačního zasklení. Vzhledem k tomu, že vám skladba izolačního skla přišla užitečná, rozhodl jsem se k tomuhle tématu vrátit a doplnit o další potřebné informace, které vám pomůžou při výběru skel pro váš nový domov. Ahoj, já jsem Martin Beneš a přináším vám rady a tipy z oblasti stavebních výplní a zdravého bydlení. Co je to izolační zasklení a proč vlastně izolační? Jakýkoliv zasklení, který je tvořený skly, meziskelním rámečkem a plynem uvnitř, je izolační zasklení. Koupit si okna z trojskly ještě úplně neznamená koupit si kvalitní okna. Je to z toho důvodu, že se na izolační zasklení díváme zejména z pohledu tepelné izolace, tedy úniku tepla. Pojďme se detailněji podívat na izolační zasklení na modelu trojskla a na jeho celkem 5 vrstev. Všechny vrstvy izolačního skla ovlivňují jeho výslednou kvalitu a parametry. Nejčastějším parametrem, který se u skel udává, je parametr U s indexem G, což znamená součinitel prostupu tepla sklem, neboli kolik tepla unikne skrz sklo z interiéru směrem ven. Čím je parametr U nižší, tím je izolační zasklení kvalitnější. V praxi se parametrem U řídí většina zákazníků. Bohužel, život uvnitř stavby vám ukáže, že by neměl být jediným parametrem. Jedním z dalších parametrů, na který je dobrý se zaměřit, je třeba akustika nebo bezpečnost. Pokud vás tohle téma zajímá, mrkněte na moje další video tady. Pojďme ale zpátky k trojsklu. Pro příklad budu uvažovat základní trojsklo s čirými skly typu float. Typ float je klasický plavený sklo, který, pokud si neřeknete jinak, dostanete de facto automaticky v každý nabídce na okna. Tohle trojsklo má již zmíněných 5 vrstev. První a druhá vrstva, to je vnější a vnitřní tabule skla. Je z výroby opatřená speciální vrstvou kovu, která tvoří tepelnou izolaci, proto název izolační. Téhle vrstvě se taky říká pokovení. Třetí vrstva je vnitřní sklo. Ty jsou v základu o tloušťce 4 mm. U větších skel nebo u speciálních skel je možný objednat skla silnější, například 6, 8 a 10 mm. Případně se dělají v bezpečnostní variantě, jinak nazývaných jako vrstvená nebo kalená skla. Čtvrtou vrstvu tvoří tzv. Meziskelní rámečky. Tyto rámečky oddělují jednotlivý skla od sebe. Existují 2 základní druhy meziskelních rámečků. Nejzákladnější je hliníkový meziskelní rámeček. A hned na začátek ale řeknu, že jeho použití úplně nedoporučuju. V dnešní době se jedná už o překonaný materiál a jeho tepelní izolační vlastnosti za mě už nejsou vyhovující. Bohužel se s ním ale stále setkáváme, protože některý výrobci oken můžou mít ve standardu právě tenhle typ základního hliníkového meziskelního rámečku. Druhým v současnosti mnohem víc a už i běžně používaným rámečkem je teplý rámeček. Tenhle rámeček je vyrobený z plastu a výrazně eliminuje rosení oken zevnitř, zejména v parapetní části okna. U teplého rámečku existuje víc druhů, rozměrů a barev a nemůžete při výběru oken studovat každý komponent na stavbě. Jednoduše bych vám tedy poradil, zaměřte se tedy zejména na to, abyste ve vaší nabídce měli teplý meziskelní rámeček, nikoliv hliníkový. Meziskelní rámeček obsahuje mikrokuličky, které slouží jako vysoušecí prostředek pro zbytkovou vlhkost. Ke sklům jsou přilepeny trvale plastickým tmelem, který reaguje na případné deformace skel. A celý meziskelní prostor je uzavřen vulkanizujícím trvale pružným tmelem. Poslední a 5. vrstvou je inertní plyn, ten je uzavřený mezi jednotlivými skleněnými tabulemi a tenhle plyn zajišťuje tepelnou izolaci meziskelního prostoru. Nejčastěji používaným plynem je argon, případně krypton. Každopádně u většiny v současnosti používaných skel najdeme argon. Krypton má sice lepší tepelní izolační vlastnosti, ale kvůli jeho vysoké ceně se téměř nepoužívá. V závěru videa. Izolační zasklení je při výběru oken důležitý řešit z toho důvodu, že tvoří největší část z plochy oken a tím vám zásadním způsobem ovlivňuje výslednou tepelnou izolaci. U novostaveb rodinných domů v nízkoenergetickém a pasivním provedení jsou trojskla už nutnost. Cenový rozdíl mezi trojsklem a dvojsklem není takový. Pohybujeme se zhruba stále o 15% výš
a z mého pohledu stojí za tu investici. To je ode mě pro dnešek vše. Pokud se vám video líbilo, dejte palec nahoru. Pokud máte nějaký dotaz, napište ho dolů do komentářů pod video. Já díky za pozornost a budu se těšit. Ahoj u dalšího videa.